Začal bych rokem 1968 už, kdy mi bylo 21 roku. A ta obrovská naděje takzvaného pražského jara od ledna až do srpna 68, ta následná okupace brutální, ta mě poznamenala až do toho roku 89, kdy prostě já jsem se cítil v té republice naprosto, pro mě to byla doba temná. A pokud mám přistoupit až k těm 80. letům, k tomu jakémusi uvolnění, které začínalo od roku 85-86, taková naděje s tím Gorbačovem v Rusku a pořád se říkalo, musí se to nejdřív změnit v Rusku, aby se to změnilo v celém tom východním bloku těch satelitů Sovětského svazu. A když potom přišel ten 17. listopad, tak to bylo nesmírné osvobození ducha. Já jsem se tady cítil do té doby opravdu velmi nesvobodně. Já jsem to nazýval tady to zřízení, že jsou to vrazy lidských duší. A proto ten 17. listopad a ta léta až do dnešních dnů, prostě já se cítím velmi jako spokojený a šťastný. A ten 17. listopad pro mě znamenal to osvobození ducha, jak jsem se už myslím zmínil. No a proto já i dnes večer jsem vyrazil, když je mi 67 roků, tak jsem vyrazil ven, abych se podíval, kolik lidí tady přišlo. No, takže 17. listopadu jsem byl doma a netušil jsem, co se odehrává v Praze na tom Albertově a Národní třídě, to v toho 17. listopadu. Tady v Brně prakticky málo kdo o tom věděl, protože ve zprávách možná byla nějaká lakonická zpráva, to nevím. Ale další den, hned 18. listopadu, už na Vídni jsem viděl, jak rakouská novinářka Barbara Kudnhoven-Kalergi už informovala právě o těch událostech v Praze. Čili potom to začalo, potom už to mělo velmi rychlý spát, až už v pondělí, já nevím to kolikátého, bylo 20. listopadu, bylo v pondělí, už se to rozbíhalo naplno a každý ví, už jsme se tady scházeli na náměstí, že jo, ty davy lidi a tak dále. A když jsem viděl ty milicionáře sedící v autobusech tehdy ještě na ulici 9. května dneska, na Rašinové, která ústí do náměstí Svobody, tak tam seděli ti milicionáři a zakrývali si obličeje, prostě jim bylo trapně, oni se styděli, prostě nebyli ani vyzváni k nějaké akci, protože pravděpodobně, ale ten i to vedení tady té STB a těch represivních složek bylo tak bezradný a určitě taky museli to vidět, co se děje v okolních státech a pořád se jenom čekalo, co v tom Československu, už zbývalo vlastní Československo a Albánie, protože v Berlíně padla ta zeď, v Polsku dávno už od roku 80-81 solidarita, v Maďarsku už prošlo ty změny, jenom u nás to bylo pořád ten setrvalý stav s tou tlupou toho Jakeše. No tak byl jsem prakticky denně, já nevím, kolik dnů to probíhalo, ta zhromáždění na tom náměstí Svobody. A potom si taky pamatuju na ten lidský řetěz, který se tahl, teď nevím, od až k věznici v Bohunicích, kde byl vězněn Cibulka tedy. Jo. A zrovna jsem tam byl v okamžiku, když toho Cibulku najednou vypustili z těch dveří z té věznice, on tam vyskočil na nějakou bednu a měl nějakou řeč. Moje osobní změna, já jsem nikdy neusiloval o nějaké posty, protože na to nejsem ani stavěný, ale prostě musím říct, že jsem ten život prožíval úplně jako normálně s tím až do dnešních dnů to sledování politické situace a neustálý zájem o tu politickou situaci, jak u nás, tak ve světě. Protože to, co se děje ve světě, samozřejmě se mě jako velmi dotýká a soucítím s těmi jednotlivými národy. Dneska je to, řekněme, ta Ukrajina, že jo? A nebo na tom středním východě, co se dějí ty hrůzy a tak dále. Ale můj osobní život se tím, musím říct, ani nijak nezměnil, jenom v tom smyslu, že prostě, když chci a vyjet do ciziny, tak si vezmu ruksak, pár konzerv a mohu jet. To bylo vždycky pro mě to podstatné, svoboda slova, svoboda pohybu.